Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Úder na dvojica Vilko a Práža. Čau kluku. Ahoj. No a vítam medzi nami aj Braňa. Ahoj. Takže dnes pôjdeme o Liverpoole, o ich 30. titule, ale titule po 30 rokoch. Takže Braňo, ako to vnímaš ty ako fanúšik Liverpoolu, že titul je konečne možno tam, kde má byť? Tak samozrejme, že sme všetci veľmi šťastný, že konečne po tých dlhých 30 rokoch je naspäť titul v Liverpoole. Samozrejme, že museli sme si na to trošku počkať, aj keď sme to už asi tak trošku od toho januára, februára očakávali. Ale tá korona kríza to trochu natiahla, boli tam možno trochu aj obavy, či sa to dohrá, či nám ten titul dajú, aj keď sa tá sezóna nedohrá. Ale nakoniec je všetko na dobrej ceste a vyzerá to, že tá sezóna sa dohrá a my ten titul oslavíme. Už sme to síce trošku oslavili, ale oslavíme na konci a fakt nám bude veľmi, veľmi chutiť tá oslava. Ja sa ešte tak spýtam, bolo náročné fandiť Liverpoolu v takomto období proste, kedy sa, nemôžem povedať, že úplne nedarilo, pretože jednak v minulej sezóne bola Liga majstrov v roku 2005, proste bola tiež Liga majstrov. Aké to vlastne bolo fandiť Liverpoolu? Tak sám dobre vieš, že to nie je jednoduché, keď sa musíš pozerať na United, alebo na Barcelona, alebo na Madrid, ako rok čo rok dvíhajú nejakú tú trofej nad hlavu. Ale mám pocit, že to bolo na niečo aj dobré, že tí fanúšikovia ostali pri tom klube a ostali fakt iba tí, čo chcú fandiť a ktorí ten klub milujú. A vlastne my sme tak trošku očistení od tých glory hunterov, alebo ako by som to nazval, že Liverpoolu fandia fanúšikovia, ktorí to robia z lásku a ktorí nerobia len preto, že je to v móde, alebo ako by som to nazval, že nefandia len pre tie trofeje. Ale to obdobie bolo veľmi ťažké, niektorí si ten posledný, alebo teda predposledný titul už teraz aj nepamätajú, čiže ľahké obdobie to teda nebolo, ale ja si myslím, že to nie je len o tom, aby sa vyhrávali trofeje, ale musíš sa s tým klubom aj stotožniť, musíš ho mať rád a mu fandíš aj keď sa nevyhráva proste. Lukáš, ako na to pozeráš ty na Liverpool, možno v tých rokoch, odkedy fandíš futbalu, ako si ich vnímal? Hele, určitě jako historicky velký klub. Já si pamatuju nejvíc asi tu éru Benítéze. Tam mi zůstala jakoby tak nejvíc v hlavě. Tam si Liverpool pamatuju, že oni sice nevyhrávali ligu, ale byli hrozně silní v Lize mistrů každý rok. Mm-hmm. A hele, takhle, v momentě, kdy vlastně přišlo City a přišli šejci, tak jednu chvíli, kdy Liverpool fakt byl špatný, víš, kdy tam byly ty Carrollové, a v útoku, jak se jmenoval, Diong, nebo jak se jmenoval ten útočník, co tam byl. A víš, že Ngok, no. A takovýhle hráči, že tam fakt brali jako některý hráči, že jsem jako nevěřil. Tak to byla taká ta éra, kdy jsem si řekl, ty zápasy s Liverpoolem pro mě trochu ztratili ty grády, které měli předtím. Že reálně já jsem se víc potom těšil na zápasy ze City, protože jednu chvíli na tom byl Liverpool fakt špatně. Ale jinak z dlouhodobého hlediska, v momentě, kdy se Liverpool vrátil zpátky na vrchol, tak okamžitě mě začaly zajímat nejvíc zápasy jakože s Liverpoolem. Takže pro mě jako z historického hlediska, protože já jsem docela dost, mě ta historie prostě zajímá, a, nebo minimálně ta historie, co se týče United, tak mě to prostě baví a mám rád i ty historické kluby, takže nebudu říkat, že mám z toho úplně nějak extra radost. Ale určitě jsem radši, že vyhrává Liverpool, než kdyby měla vyhrát titul Chelsea nebo City. Mm-hmm. Mám k tomu klubu prostě respekt za to, co dokázali v minulosti, takže asi tak. A teďka momentálně už je to prostě jakože zase zpátky. Teďka momentálně jsou úplně nejlepší, že jo, na světě, ale i v těch posledních letech, kdy už se to jakoby stupňovalo, víš, a už byly kousek od City a tak dále, tak už jsem se na ty zápasy zase začal víc těšit. Bohužel United šli dolů, ale to už je druhá část mince. Jo. Co týká nějakých faktů, tak pro Liverpool je to vlastně první titul v Premier League, celkově to 19. titul v nejvyšší anglické soutěži. V tomto vlastně zozname jsou jako keby druhý za United, kteří mají 20 titulů. Co týká ještě Liverpoolu, tak získali titul v předstihu 7 zápasů. Skôr sa to nikdy nikomu nepodarilo, paradoxne je to možno aj ani nie tak pravda, keďže už máme
27.6. a ešte máme pred sebou 7 kôl. A ešte taký fakt, Jurgen Klopp sa stal prvým nemeckým manažérom, ktorý vyhral anglický titul. Tak poďme na tú sezónu. Braňo, ako by si ju zhodnotil nejako ako celok? Samozrejme, máte titul, je to krásne, ale ako by si ju tak zhodnotil? Tak celkovo si myslím, že sme šli, keď to tak trošku prežnem, ako valec. My sme tam mali vlastne iba jednu takú mini krízičku a to bolo na prelome februára, marca, keď sme prehrali s Watfordom 3-0 a potom v zapätí sme vypadli v FA Cup s Chelsea a celý ten taký, by som to nazval, že blbý dvojtýždeň sme završili vypadnutím v Líge majstrov s tým Atletikom, ale v podstate celú sezónu sme šlapali ako švajčiarske hodinky, čiže fakt pre fanúšika Liverpoolu je to sezóna snov, predvádzali sme krásny futbal, dávali sme veľa gólov, málo sme dostávali, takže ako sa opakujem, ale sezóna snov pre mňa tento rok. Ja len doplním, že tá prehra s tým Atletikom je možno taká trošku smolná, pretože byť ten zápas o týždeň alebo dva neskôr, tak možno by sa to 8 finále hralo v auguste a bolo by to celé úplne inak, ale to už je taká akože špekulácia. Každopádne skvelá sezóna. Luky, ako ty hodnotíš sezónu Liverpoolu? Ale ono, vzhledem tomu, že mají titul 7 kol před koncem, tak to nejde hodnotit ani jinak než pozitivně. Mm. Ale nemyslím si, že to byla zas úplně tak totální jako herní dominance. Byla to výsledková dominance a ono se říká, defenzíva vyhrává tituly. A v Liverpoolu to potvrdili naprosto všim. Protože za mě nebylo to vždycky tak, že by Liverpool hrál krásný fotbal a že by drtili ty soupeře, ale hodně, hodně často, když se to možná fanouškům Liverpool líbit nebude, ale myslím si, že potom mi dají za pravdu. Ono to hodně často bylo o tom, že fakt byla dokonalá defenzíva. Liverpool prostě nedostal gól a padl tam potom jeden gól, nechci říct náhodný, ale prostě z nějaké standardky a nebo z individuální práce jednoho z ofenzivní trojice. Takže dost často mi přišlo, že to bylo hlavně o defenzívě. Já pokud bych si měl vybrat, jestli defenzíva nebo ofenzíva Liverpoolu, tak na milion procent vybírám defenzíva, protože za mě golman plus obránci, nebo respektive celý tým, ale co se týče brání, tak Liverpool vyhráli titul, protože mě to čas, fakt, já jsem na Liverpool koukal, dejme tomu 80-85% zápasů, jsem z letošní sezóny Liverpoolu viděl. A něčas takhle. Třeba když se podívám na City, tak City měli velký výpadky výkonu. Liverpool byl v tomhle totálně konzistentní, že oni hráli všechny zápasy hodně podobně. Ale City měli takový zápasy, kdy prostě fakt soupeře totálně přejeli, ale potom zase ztratili a právě, že dělali chyby v té defenzivě, tak to jim prohrálo titul. Ale jinak já si myslím, že třeba směrem dopředu, tak City letos hráli za mě líp. Ale to, co rozhodlo o titulu, byly jejich defenzivní chyby a oni fakt defenzivně jako byli úplně mimo. Tam fakt byly hrozný hrubky. Zatímco Liverpool byl směrem dozadu absolutně dokonalý. Jako. Ale to by mě zajímalo i Braňo, jak ty na to jako koukáš? Připadalo ti, že Liverpool celý rok nebo celou tu sezónu, že se ti líbily ty zápasy, že vždycky to byla jakoby taká dominance? A nebo si myslíš, že to často bylo tou houževnatostí a tím, že za mě jakoby defenzíva a mentalita? Protože ty góly fakt často padaly úplně v závěrech, já si pamatuju, to byl prostě klasický Fergie time letos. To s tebou souhlasím, že tento rok to nebylo tak na krásu hrané, jako možno před dvoma rokmi, alebo před rokom, že Klopp sadil viac na tu skôr tu efektivitu a na výsledky, jako na nějaký krásný futbalový prejav. A aj keď nemůžem povedať, že jsme hrali nějaký škaredý futbal, my jsme fakt hrali... To určitě ne. Že hrali jsme i pěkný futbal, ale fakt hrali jsme ho účelný. Radši to klub možno aj tak vyskladal, že jsme išli fakt na výčasto na ten titul a ta krása alebo nějaká ta útočná atraktivita išla trošku do úzadia. Ale nakonec vidíš, že klub čo robí, robí v podstatě správně a 7 kol pred koncom mať titul, tak to se nestává každou sezónu. Souhlasím, já jako nemůžu nesouhlasit naprosto s tím, jakože souhlasím. A za mě to jako v žádném případě to neznamená, že to je špatně, protože United pod Fergusonem takhle ty tituly vyhrávali jako prakticky vždycky, když je vyhráli, tak to nikdy nebylo tak, že
že by hráli, nebo hráli v nějakých situacích hezký fotbal, ale nikdy to nebylo celou sezónu. To ono se to teďka říká, protože je to nostalgie, lidi si na to pamatujou jinak. Stejně jako o téhle sezóně se bude potom mluvit jinak. Ale za mě tímhle stylem se vyhrávají tituly. Že to není stylem, víš, určitě si pamatuješ na styl, když tam byl ještě Rodgers. Víš, a že se skoro vyhrál titul. To za mě hrál Liverpool úplně jakože nejlepší fotbal, co jsem je snad kdy viděl. Ale ten titul tam prostě nepadl, protože nebyla dobrá defenzíva. A za mě tenhle styl fotbalu vyhrává tituly. Ano, to máš pravdu. Stačí si len spomenúť na 2 roky dozadu, kedy Liverpool válcoval všetky veľké kluby, ktoré proste akože porážal, ale potom prišiel zápas, dajme tomu, s Brightonom a oni prehrali v tom malom zápase, pretože defenzíva. Čiže to je taký môj dodatok k tomu, že fakt niekedy treba hrať asi účelne. Nehovorím, že úplne vždy, ale je to dosť dôležité. Áno, tak obrana vyhráva tituly skoro v každom kolektívnom športe. A to, čo hovorí Praža, je úplná pravda. My sme tento rok dostali zatiaľ 21 gólov a z toho 3 od toho Watfordu v tej spomínanej prehre, čiže veľmi málo gólov dostávame. A aj tá sezóna, čo hovoril Praža, Rodgers, krásny útočný futbal, dávali sme 4 góly na zápas 5, ale dostávali sme 2-3 hej, v tom zápase. Čiže vždy potom prišiel nejaký zápas, kde sme tie góly nedokázali dať, ale dostali sme ich a zápasy sme strácali. Čiže áno, v tejto sezóne sme to postavili na obrane a tá obrana bola fakt fantastická. Ten útok nemal až takú formu, ako sme boli zvyknutí, najmä Firmino a aj trošku aj Salah nebol až taký efektívny ako po minulé sezóny, ale ako hovoríte, tá obrana bola fakt skvelá a tá nám vyhrala kopu zápasov. Niekedy sa niečo také hovorilo aj o Arsenale, oni boli stále druhý, tretí, hrali akože krásny kombinačný futbal, ale na ten titul nikdy nedosiahli. Respektíve akože dosiahli, ale v tej novodobej ére nikdy. Inak, čo týka hráča sezóny, Praža, ty si vyzdvihoval defenzívu. Hele, jenom můžu jenom, okay. To určitě důležitý téma, ten hráč sezóny, ale já bych jenom ještě, budeš tam, nebo máš nějak v tématech, jestli se bude řešit, jak třeba Liverpool jakoby dohrával zápasy, nebo něco podobného v momentě, kdy vyhrávali, nebo tam vůbec nemáš? Nemám to. Ok, tak já bych na to skočil klidně hnedka teďka, protože to je podle mě věc, která je jakože dost důležitá a za mě i taky možná jedna z věcí, která Liverpoolu hodně pomohla k tomu vyhrát titul. A to je možná i otázka jakoby na braně, ale mně třeba přišlo, že v tomhle Liverpool se hrozně změnil, protože letos hrál Liverpool na to, aby vedl 2-0 a potom, když to trochu přeženu, tak už se nehrál fotbal, ale to není vůbec myšlení jako negativně, to je naopak velice, velice pozitivní, protože v momentě, kdy Liverpool vyhrával 2-0, tak často hráli na údržbu, ale naopak, což je super, protože hráči si odpočinuli a načerpali síly do těch dalších zápasů, protože věděl, že celou sezónu těch zápasů bude hrozně moc a proto už, když Liverpool vedl 2-0, neříkám, že ve všech zápasech, ale ve většině zápasech už se potom netlačili tolik do té finálky a já bych to třeba přirovnal k tomu, pamatujete si zápas Leicester-Southampton, kde Leicester vyhrál 9-0 letos? Jo. A Braňo, ty jsi viděl z ho nebo ne ten zápas? Nebo jestli viděl jsem ho, jasně. Okay. A v tomhle zápase byl vidět úplně krásný rozdíl mezi třeba Liverpoolem a Leicesterem. V tom, že Leicester, samozřejmě mají taky vynikající sezónu, ale Leicester je ten tým, který ti jde od první do poslední minuty a šlape. A jede ti, i v momentě, kdy vedou 5-0, oni furt jedou naplno. Což samozřejmě, když to takhle někomu řekneš, tak lidi ten tým pochválí a řeknou jo, makaj, to je správný. Za mě je mnohem inteligentnější styl, jakým to udělal Liverpool a kvůli tomu taky Leicester mohl vyhrát 9-0, protože šlapali jako fakt až úplně do konce. Ale za mě je mnohem inteligentnější styl, jakým, nevím jestli to Klopp, nebo jestli to byl záměr Kloppa, ale já jsem jako přesvědčený o tom, že jo. Že oni právě v momentě, kdy vedli o 2 góly, tak se trochu stáhli, už nehráli tak přímočeře, a starali se primárně o to, aby nedostali gól na 2-1. Tak jestli jsi to něco takového všiml, vidím, a případně jestli s tím souhlasíš, že, nebo že nesouhlasíš. Liverpool máš napozeraný, lebo máš úplnou pravdu. Čiže sezónu 2 dozadu jsme se obávali o výsledok, aj keď jsme vedli 2-0 alebo 3-1. Aj. Teraz poslednú sezónu, alebo aj sezónu už předtím to bylo také dost markantné, že my jsme vyhrali 1-0 a my fanoušikové jsme seděli pri televízore úplne akože kľudný, lebo sme vedeli, že ten zápas už nestratíme, že ho dovedeme do víťazného konca.
A myslím si, že to má dvě příčiny. Jedna příčina, že určitě Klopp něco zmenil na tej taktike, že dal hráčom pokyny, aby sa až tak netlačili dozadu, aby tú loptu podržali. A druhá vec je možno aj tá, že to mužstvo bolo vyzretejšie, viac si verilo, dokázalo tú loptu na svojich kopačkách podržať a tým vlastne nedávalo šancu súperovi k žiadnej akcii, k vyrovnaniu alebo k skorovaniu. Čiže si myslím, že máš pravdu v tom, že je to práca Kloppa, ale je to aj vlastne nejaké také tá vyzretosť týmu, že tomu súperovi nedovolí nič v tom závere a dokáže si postražiť ten výsledok. A to je niečo aj také, čo sa v úvode pri Kloppovi dosť kritizovalo, ako prišiel do anglické Premier League, že on tam zaviedol ten svoj heavy metal futbal a všetci sa vlastne obávali, že príde zima bez prestávky, tí hráči budú musieť hrať stále tým istým štýlom proste a že potom na to ten Liverpool doplatí v závere sezóny. A to sa asi aj dialo, Lukáš, aký dáme ešte aj zapravdu, čo sa týka výsledkov Liverpoolu. Mám tu výsledky v Premier League 2-1, 3-1, 3-0, 3-1, 1-2, 0-2, 0-1. Ďalej tu mám 2-1, 1-1, 2-1, okay. 1-2, 3-1, 1-2. A tak to môžem ísť ďalej aj, akože fakt je tu, samozrejme, je tu aj 0-4 proti Leicesteru. Ale potom tu je zápas Wolves 1-0, zápas so Sheffieldom 2-0, 0-1, 2-0 a takto ďalej ideš a proste zistíš, že fakt často je tam tá 0 a výsledok maximálne do 2, samozrejme sem tam to vyskočí do 3, do 4, ale priemer asi nejaké 2, 2,5 góly na zápas, asi to ani viac nebude. Takto hral United za Fergusona, že to neboli žiadne šialené vysoké výhry, ale výhry 1-0, 2-0, 2-1 a takto získavali tituly. Čiže to isté predvedol tento rok, túto sezónu Liverpool, že mal konštantne dobré výsledky, vyhrával a tí súperi za ním strácali. Keď vidíme, že druhé City má až 8 prehier, čo je podľa mňa na to, že sú druhý dosť veľa, tak aj to vlastne zdôraznilo tú dominanciu Liverpoolu, že nestrácali body, vôbec nestrácali body. Určite, treba hrať proste inteligentne, ja to možno prirovnám k nejakému staršiemu futbalistovi, ktorý napríklad tomu Ibrahimovičovi, on to aj sám povedal, že proste síce už toľko nenabehá, ale tými skúsenosťami už proste vie, kedy má behať a kedy behať nemá. Že proste, keď bol mladý, že možno behal ako splašený a nebolo to tak efektívne. A teraz už mal po 30-ke a behal vtedy, kedy behať mal a bolo to ešte efektívnejšie, keď sa pozrieme aj na čísla Ibrahimoviča po 30-ke a pred 30-kou. Čiže to je pre mňa taký celkom dobrý príklad, akože ako skúsenosťami možno robíš niečo efektívnejšie, aj keď prakticky robíš menej. Jo, jenom sa to týma skúsenostma nesmím přehánět, jinak dopadne tak v Barceloně a v Interu. Jo. Lidi, co sledujú naše videa pravidelne, tak ví. Jo. No, poďme k tomu hráčovi sezóny. Lukáš, ty si vyzdvihoval defenzívu, povedal si, že vlastne by si vybral defenzívu Liverpoolu, respektíve nie že defenzívu, ale akože čas hry, kedy Liverpool bráni. Bude aj tvoj hráč sezóny z defenzívy? Alebo vyberieš nejakého ofenzívneho futbalistu? Takhle, kdybych měl vybírat jenom z Liverpoolu, tak to určitě bude někdo z defenzívy. A upřímně bych to dal asi... Jako rozhoduju se právě mezi dvojicí Van Dijk, který to vyhrál minulý rok, a mezi Arnoldem, který měl fantastickou sezonu, ale jakože úžasnou, to je fakt jako hodně, a upřímně bych to asi dal spíš Trentovi, ale... Jsem rád, že jsi tak rozhodl. Ale na druhou stranu nesmíme zapomínat ani na ostatní týmy, a Liverpool sice vyhrál titul. Báme se iba o Liverpoolu. Aha, ok, jenom o Liverpoolu, ok. Jo. Tak v tom případě Trent. Já jsem myslel, že se bavíš jako o celý, jakože z celý ligy, komu bych to dal. Ne, bavíme se o Liverpoolu, hrát sezóny v Liverpoolu. Dobře, tak v tom případě Arnold. Keď můžem já, tak je tam viac adeptov, samozřejmě ta obrana byla skvělá, Van Dijk, Trent, Alexander Arnold byl vynikající. Vpredu Mané mal skvělou sezónu, či už Ligue majstrov, alebo aj v Ligue. Ale za mě, keď tak si můžem dovolit, tak já bych dal titul hráče sezóny v Liverpoole kapitánovi Jordanovi Hendersonovi, lebo to, čo on odvázal tento rok v strede pola, to bolo niečo neskutočné. Tá jeho čierna robota, to stmelenie kolektívu, tá organizácia hry hlavne, čo možno veľa ľudí nevidí, ale keď sleduješ Liverpool alebo nejaké iné mužstvo podrobne, tak si to všimneš.
Takže ja by som hlasoval za Jordana Andersona. Mal fakt vynikajúcu sezónu a na tom titule má brutálny podiel. Ja sa opäť prikláňam k tentokrát k Arnoldovi. Za mňa proste bavili sme sa už o tom aj s Prážom v podcaste. Práža ho zaradil do top trojky najlepších hráčov Premier League, akože celkovo. Ja som tak váhal medzi tretím a štvrtým miestom, ale ja to dám tiež Trentovi. Inak čo sa týka nejakých iných hráčov, tak Salah v tejto sezóne Premier League 17 gólov, 7 asistencií, Mane 15 gólov, 7 asistencií, Firmino 8 gólov, 7 asistencií a potom samozrejme netreba zapomínať na Van Dijka, práve ako povedal Braňo Hendersona a Alissona, ktorý síce neodchytal celú sezónu, odchytal iba 22 zápasov, ale myslím, že čo sa týka čistých kont, tak je opäť prvý, teraz ak sa nemýlim, že... Je prvý, no. Je prvý, no a to proste neodchytal 8 alebo 9 zápasov a to je niečo neskutočné. Práža ty a Anderson, ako to vnímaš? Dal by si mu to, alebo kde je v tvojom rebríčku? Možno nejakých najlepších hráčov? Hele, takhle, ja bych to Hendovi nedal, ale súhlasím s tým, že měl vynikající sezónu, že je za mě taky nedoceněnej. A určitě souhlasím s tím, že je pro Liverpool hrozně důležitý, ale teďka otázka, jestli se to dává za výkony, anebo za celkový přínos mužstvu. On je momentálně lídr Liverpoolu, nejenom, že je to kapitán, ale celkově je to prostě lídr. Je to hráč, který ti odmáká úplně všechno a určitě, jak říkal Braňo, každý, kdo sleduje Liverpool pravidelně, musí Henda vidět. Prostě musí ho vidět. Toho jeho prostě si všimneš, když si na fotbal koukáš trošku víc, jakoby dopodrobna, tak si Henda zkrátka všimneš. Za mě individuálně na tom není jako jiný fotbalisti, ale odmaká ti to hrozně moc. Což je pro celkový tým a zároveň i pro ten styl Liverpool je to hrozně důležitý. My už jsme to rozebírali, jak Liverpool hraje, že prostě beci útočí, střední záložníci mají defenzivnější úkoly a často brání i za ty beky, že se stahují do těch křídelních prostorů. Takže za mě Hendo určitě důležitý hráč, ale v porovnání přínos Arnold Hendo, tak tam si myslím, že je to jako jednoznačně Arnold. Ale protože takhle za mě, když to vemu úplně jakože čistě pragmaticky, pokud budeš chtít nahradit Trenta, tak to bude obrovský rozdíl. Pokud nahradíš Henda, tak pravděpodobně. V Liverpoolu nemáš hráče takových kvalit, nebo těch takových kvalit. Ale jo, dalo by se říct, že takových kvalit, jenom nesmíme se koukat na tu technickou stránku, ale i na tu fyzickou a celkově co se týče poziční hry, obětavosti pro tým a tak dále, tak takovýho hráče tam nemáš. Ale když ho nahradíš nějakým jiným fotbalistou, dejme tomu třeba Milnerem, tak bude tam určitě kvalitativní rozdíl, ale nebude zas až tak úplně extrémní, jako kdyby si nahradil toho Arnolda a proto možná pro mě Arnold. Tak Arnolda pro mě momentálně někde ani nahradit. Arnold je momentálně nejlepší, čiže co? Každá náhrada, která přijde, bude slabší. Já vám trošku zaoponujem, že Henderson chýbal akorát v tom dvojtýždni, keď jsme utrpeli ty tři prehry. Tedy byl zraněný, čiže prehrali jsme Atletiku, prehrali jsme s Watfordom a prehrali jsme s Chelsea a Henderson akorát tedy byl zraněný a to bylo na našej hře brutálně vidno, že chybala ta organizácia, chybal ten tlak v strede pola na loptu, čiže já s vámi nesouhlasím, že Trenta by sme momentálně nahradili, čo já vím, že nekom Williamsom. Samozřejmě nebylo by to, že jednak jednej, ale nahradili by sme ho, kdežto momentálně v Hendersonovej forme je jeho nahradiť v Liverpoole veľmi ťažké. Môj názor. Okay. Zajímavý určite. No určite. Ako, tak to poviem, že názor, s ktorým sa akože nemusím každý súhlasiť, ale musí sa rešpektovať. Proste asi takto uzavrieme tam není čo. Proste Henderson mal vynikajúcu sezónu a čo na to viac povedať. Inak mám tu jednu takú podotázku, že ktorú sme už možno aj povedali, ja sa ju spýtam ešte raz. Zmenilo sa niečo oproti predošlej sezóne, ktorá bola taktiež fantastická, proste titul obod, ale ten počet bodov bol brutálne veľký. Zmenilo sa niečo, teda, aby sme to nejako možno uzavreli? Lukáš? Za mňa sa zmenila defenzíva Manchester City. To rozhodlo o titulu. Já si nemyslím, že Liverpool se nějak extra změnil. Liverpool hrál fantasticky minulý rok. Už minulý rok jsme se bavili o tom, že si zasloužili titul. Ne na úkor City, ale vzhledem k jejich výkonům. Určitě jsme to v nějakém podcastu řešili, že oni měli snad největší počet bodů týmu z druhého místa, nebo oni byli. Já teďka fakt nemám u sebe. Jo, určitě. No, určitě mám. A oni dokonce byli snad asi pátý nebo sedmý s největším počtem bodů
v Premier League, nebo něco, celkovo, no, ale celkovo. Ale tam byli vítězové, kteří měli třeba opět o 6 bodů míň a tak dále, kteří vyhráli ligu před několika lety, takže prostě nebýt dokonalýho City minulý rok, tak by Liverpool už minulý rok získal ten titul, ale to se změnilo to, že City odešla defenzíva, řeknu to jednoduše, Laporte, Fernandinho, tyhle dva, prostě Fernandinho nebyl uprostřed zálohy, kde byl za mě dost možná nejlepší nebo jeden ze dvou, tří nejlepších na světě. Změnil se mu vlastně post a Laporte byl k tomu ještě zraněný, že jo, dlouhou dobu. Takže to je druhý point, který byl extrémně důležitý. A v momentě, kdy hraješ, prostě neměli stopery City a to rozhodlo o titul. Když ti odjde Kompány a ty ho nenahradíš, tak je to dost průser. To podle mě nevadí. Tohle lidi hrozně moc řeší, ale to nevadí. Ale nechci si dostávat kompletně do City. Za mě Laporte, Fernandinho, dvě věci, to jsou za mě tohle dva, jsou důvody, proč Liverpool vyhrál titul. Oni dva. Mm-hmm. Ale za mě na druhé straně, ber si, sezóna před dvomi rokmi City nezastavitelné. Už jsme hovorili, že zopakovat takovou sezónu bude extrémně náročné. Oni už zopakovali ještě druhýkrát, ale podle mě přidat takovou sezónu ještě do tretice, to už je skoro unreal, a zvlášť Premier League. Já s tím souhlasím určitě, jenom k tomu dodám, že oni sami si pomohli k tomu, aby to nemohli zopakovat. Já to nechci moc detailně rozbírat, protože určitě pojedeme letos ještě pod nějaký podcast o City, aby jsme zhrnuli tu sezónu. Ale ve zkratce ty věci, které City dělalo dobře, tak Guardiola je začal měnit. Začal hrát až moc ten styl, který hrál v Barceloně a odešel od toho, co ho v City zdobilo. A plus k tomu ještě přidáme tu defenzivu. A ještě, dobře, ještě třetí point k tomu přidáme Sané. Jo, takže víš, že tam ty věcí v City bylo víc špatně, bylo to až moc kombinační, v některých situacích mi přišlo, a ta defenzíva, prostě Laporte je lídr celý defenzívy. Kompány byl lídr klubu, ale na hřišti byl lídr prostě Laporte. Takže. Braňo, já se to opýtám takýmto štýlom, pozeral jsi se v tabulke Premier League ty vůbec této sezóně na druhé místo? Vieš čo, už niekedy v oktobri, novembri ani moc nie, tam už ten náskok, tam už bol 9-12 bodov, čiže už sme sa fakt museli pozrieť na seba. Ale presne súhlasím s vami, čo ste povedali, že Liverpool si udržal ten vysoký štandard z minulej sezóny, kdežto City išlo výkonnostne dole iba v obrane teda, lebo ten útok mali stále skvelý. A to myslím, že to bola rozhodujúci bod sezóny, že oni tie obrané výkony mali veľmi, alebo slabé mali a dostávali pomerne veľa gólov a nečakaných gólov a strácali body. A Liverpool si ďalej išiel to svoje a ten náskok narastal 9, 12, 15 až na momentálnych 20 bodov a fakt, že túto sezónu sme si hrali svoju súťaž, to tak môžem povedať. Inak mám tu takú podkapitolu o Kloppovi, ale ešte by som tam sunul jednu vec. Bavíme sa, že City nezvládlo vlastne tú tretiu sezónu zopakovať tie fantastické výkony a keď sa pozrieme na Liverpool, tak ich teraz tá tretia sezóna vlastne čaká, pretože predchádzajúca bola vynikajúca, vyhrala sa Liga majstrov, titul sa nevyhral, ale ten počet bodov bol brutálne vysoký. Táto sezóna proste totálny strop a teraz ich čaká tá tretia sezóna. Dokáže Liverpool zopakovať takúto sezónu, alebo je to proste už takmer nemožné trikrát po sebe mať vyše, neviem tomu, 95 bodov, 100 možno? Je tam šanca? Ja si myslím, že určite to zopakujeme, lebo ten kader je poskladaný veľmi vyvážene. Nemáme tam starých hráčov, maximálne ten Milner má 34, Hendo má 30, ale všetci ostatní hráči sú hráči na lepších rokoch. Myslím, že priemer vekový je tam okolo 25-26 rokov, čiže v najlepších rokoch sú títo hráči a máme tam ešte Kloppa, ktorý to vie poskladať, ktorý to vie vhodne doplniť, či už nákupom, alebo mladými hráčmi. Čiže ja si myslím, že v tejto fazóne, možno nie až v takej dominantnej, lebo aj ostatné kluby niečo robia a niekam sa posúvajú, ale myslím si, že aj ďalšie dve sezóny bude mať Liverpool vysoký štandard. Neviem, či to bude stačiť na tituly, ale určite budeme hrať o úplnú špičku. Tak ja to myslím tým štýlom, že bodovým hlavne. To, že bude Liverpool opäť najväčší akože adept na titul, je asi jasná vec. Ale či to bude fakt tak dominantné, že proste z 38 zápasov vyhrá Liverpool 35? Tak to záleží aj od ostatných klubov, lebo United bol trošku na ústupe. Teraz sa myslím, že dobre nakúpili, tak určite pôjdu výkonnostne hore. Uvidíme, čo City má ten zákaz dvojročný pohárov.
uvidíme, či sa tam nerozpadne celkovo, alebo či tí šejkovia znova zainvestujú a doplnia ten káder. Či udržia Guardiolu, to je ďalšia vec. Máme tam Chelsea, ktorá teraz tiež posilňuje. Čiže tie kluby pôjdu hore, si myslím, výkonmi. A tú situáciu Liverpoolu určite stiažia. Čiže ja si myslím, že takýto veľký bodový rozdiel už na budúcu sezónu nebude. A tým pádom som aj odpovedal asi na tú tvoju otázku, že dosiahnuť 100 bodov aj na ďalšiu sezónu bude veľmi, veľmi ťažké. Aj pre Liverpool. Mm-hmm. Ja s tým súhlasím. Ja opäť poviem, že myslím si, že Liverpool... Nepoviem, že... Myslím si, že Liverpool získa titul, ak by si mal Sagi, tak jednoznačne si zájmi na Liverpool, ale nemyslím si, že to bude už v takej dominancii. Čo je proste za mňa logické. Dosiahneš nejaký vrchol, si na tom vrchole a postupne klesáš a potom musíš ten pád trošku nejako akože zastaviť a ísť opäť na vrchol. A možno teraz tá krivka trošku spadne, ale to neznamená, že titul Liverpool nezíska. Práže, ako sa na to pozeraš ty? Já si souhlasím jakoby s váma, s oběma, co jste říkali. Za mě bude důležitý okysličení kádru. To je něco, na co se hodně zapomíná a kádr se okysličuje v momentě, když se nedaří, hráči se mění. Ale ono je hrozně důležitý okysličit ten kádr právě i v momentě, když se daří, když se udělal nějaký velký úspěch. Takže uvidíme, jestli tohle Liverpool udělá. Za mě to může být dost klíčový a v momentě, kdy přijdou dva hráči, a teďka nemyslím druhej jako Minamino, ale myslím dva hráči s ambicí na základní sestavu, ale s reálnou ambicí na základní sestavu, tak si myslím, že to Liverpoolu může jenom pomoct. Naopak si myslím, že by byla velká chyba nechat ten stejný kádr a buď ho nedoplnit, nebo ho doplnit jenom náhradníkama. To je můj takový point, ne z toho, že by Liverpool potřeboval někde posílit, ale z psychologického hlediska. Budeš tam mít nový hráče, potřebuješ bojovat motivace. Tak, motivace. Prostě. Motivace je to hrozně důležitý a zároveň i pro ty hráče prostě ideálně, víš, ne někoho, kdo vyhrál 8 titulů někde jinde, ale hráče, který nemají žádný titul ideálně, ale jsou velice kvalitní, ale nemají ideálně buď Ligu mistrů, nebo titul v Premier League, aby neměli tyhle dvě věci, víš, ne někoho, kdo prostě vyhrával tituly celou kariéru, teďka tam přišel, to už Liverpool nepotřebuje, už to jsou vítězové. Oni naopak teďka budou potřebovat někoho hladového, kdo dokáže znova zase, samozřejmě je to primárně práce Kloppa, ale tohle mu to může mu to hodně usnadnit. Ještě tam připomněl, že vlastně v minulé sezóně nepřišel nikdo. Přišli mladíci, přišel Van de Berg, potom přišel v januári Minamino, který momentálně na základ asi ještě nemá. Bráňo, čo hovoríš ty na okysličení kádru? Tak jednoznačně souhlasím. Kupoval by si někoho? No, jednoznačně souhlasím s vámi. Možno v obraně a v zálohe ani nie, tam máme dostatočný počet výborných hráčov aj široký káder. Ale v útoku, keď tak zoberiete, máme len skvelý útočný trojlistok Mane, Firmino, Salah. Ale keď sa jeden z nich zraní alebo jeden z nich nenastúpi, je to okamžite na našej hre vidieť. A my tam nemáme nejakú rovnocenú náhradu momentálne. Ako máme tam Origiho, ale to je skôr taký žolík na posledné minúty, nie je to hráč do základu, ktorý by ten klub alebo to mužstvo v niektorých zápasoch golov potiahol. A tam už v podstate nie je žiadna alternatíva. Čiže my jednoznačne potrebujeme posilniť hlavne útok. Myslel som, že to bude Werner, nakoniec skončil Chelsea, ale hráča podobného typu, ako ste spomínali, hráča hladného po úspechoch z nejakého menšieho klubu v najlepších rokoch, ktorý by dokázal nahradiť v niektorých zápasoch jedného z týchto troch hráčov, čo som spomínal. To bude určite kľúčové, pretože v tejto sezóne, alebo teda v budúcej sezóne sa obávam, že sa nám nebudú vyhýbať zranenia tak ako teraz. A keby sa zranil jeden z týchto troch, tak my na to môžeme veľmi, veľmi doplatiť. Čiže ja očakávam doplnenie hlavne v útoku. Ja čo sa týka útoku, šiel by som asi po nejakom univerzálovi, ktorý dokáže zahrať prakticky na každom poste z tej ofenzívy. Ako si povedal, Werner úplne ideálny, pretože dokáže zahrať zľava, dokáže zahrať v útoku, vieme to tam meniť, zraní sa ti Firmino, dáš tam Wernera na hrot, zraní sa ti ten, vieš to proste nejako meniť. Práža, posiloval by si hlavne útok, alebo by si šiel aj do iných pozícií? S útokem souhlasím, to, co ste říkali, dáva smysl, Werner asi ideálny. Takovýhle typ hráče, no. To Werner už to nebude, ale proste typologický hráč, ktorý dokáže zahrať aspoň na jednom křídle plus v útoku. Ideálně, samozřejmě v ideálním případě úplně na obou křídlech. A zároveň já bych se nebránil ani Že hledáme Rashforda prostě. Jo, nechtěl jsem říkat jeho, ale taky mě napadlo jako první, no. Mm-hmm. A potom bych se nebránil
ani tomu středu zálohy. Protože Hendovi je taky 30. Jo, neříkám, že má... Míle 34. No, jasný, ale neříkám jako, že Hendo má nějak končit, ale jak dlouho bude hrát na nějakém vrcholu? 2-3 roky max úplně, jakože by hrál úplně na tom topu. Takže nebránil bych se ani tomu a ani ne kvůli tomu, že bych ho chtěl měnit. To určitě ne, to jak jsme tady zazněli, tak teď to nedává smysl měnit. Ale spíš z toho pohledu, aby tam přišlo to okysličení. Takže za mě taky jeden ofenzivní univerzál, který doplní vlastně Origiho, protože teďka momentálně tam je na lávku jenom Origi. Tam nikdo jiný jako vlastně není. Shakiriho a tak ani nepočítám. Jo, takže... Možná když do toho skočit, bavíme se o hráčovi top kvality. Jo, za mě top kvalita, který klidně právě, za mě jsme se nebavili vůbec o Wijnaldumovi v tomhle podcastu. Za mě výborný hráč, jakože fakt vynikající fotbalista, ale v momentě, kdy se ti zraní Wijnaldum, tak koho tam dáš? Nemůžeš hrát se zálohou Milner Hendo. Víš, potřebuješ tam i někoho kreativního prostě. Takže za mě asi hráč, nechci říkat typ Wijnalduma, ale něco takového mezi Hendem a mezi Wijnaldumem, no. Takže, a klidně i typ podobný Wijnaldumu, zkrátka tvořivý hráč, který ale maká. Víš, ne žádný Ezil, ale fakt hráč, který ti to odjezdí, ale zároveň je i kreativní. Takže za mě asi tyhle dva posty by byly klíčový, no. Střed zálohy a ofenzivní univerzál. A myslím si, že s tímhle, nechci říkat, že to Liverpool zopakuje, ale klidně se může stát, že i může, protože, jak už Braňo říkal, ten tým je v nejlepších letech a proč ne? Mm-hmm. Nemal by tým hráčom v středě pola, který to prostě bude pomaličky nahradzovat tu generaci Keita? Možná jo. Možná jo, jenomže ty tam furt potřebuješ víc hráčů. Za mě na 3 posty v záloze potřebuješ 6 hráčů. A... OK, pojďme. Fabinho, Anderson, Milner, uh-huh. Keita. Wijnaldum. A? Wijnaldum, to je 5. Máme tam ještě někoho? Čekaj. Asi ne? Takže to ještě... Braňo, pomož mi. No, tak poďme ešte raz. Defenzívny záložník je Fabinho. OK, už to mám. Mám. Fabinho, Wijnaldum, Keita, Henderson, Chamberlain, Milner. Ox, áno. Ox, hráču ako Lallana, hráču ako Lallanu asi už rátať nemusíme. Lallanu nemusíš. Ešte možno Minamino by tam mohol alternovať v tej zálohe. A máme tam mladého Curtisa Jonesa, ktorý je fakt vynikajúci. Jo. Čiže... Ale áno, súhlasím. Čiže Braňo, ty by si nešiel do posilnenia zálohy? Teraz spätne, keď sa na to takto pozrieš? Ešte, vzhľadom na to, že ešte stále verím v toho Keitu, že sa preberie a začne byť pre nás kľúčový, tak skôr vidím, ako som už vravel, to kľúčové, aby sme posilnili ten útok, ale na druhej strane súhlasím, keď sa Keita nepreberie, tak my potrebujeme kreatívneho, nejakého výborného kreatívneho záložníka do tej zálohy. Mm-hmm. Nemal už Keita dosť času, 2 roky na to, aby sa prebral? Tak presne mi hovoríš z duše, že už čakáme trošku dlho na to, kým sa preberie. A ja si myslím, že táto nasledujúca sezóna bude jeho kľúčová sezóna pre neho. Keď nezapadne do týmu, bude musieť odísť a musíme kúpiť niekoho v jeho kvalit, ale s nejakou konštantnou výkonnosťou, pretože Keita má 3 zápasy dobre, potom sa zraní, potom mesiac, 2 sa dostáva do formy, keď zasa začne hrať špičkovo, tak znova sa zraní, čiže ten prínos je tam zatiaľ veľmi malý pre Liverpool. Lebo ja samozrejme, keď to nechcem ešte nejako akože už hádzať akože von z klubu alebo niečo, ale za mňa už keď ti nevidú prvé 2 sezóny v klube, tak šanca, že tá tretia bude vynikajúca, je taká podľa mňa už podstatne menšia. Práže ty, Keita, 2 sezóny out, teraz tretia. Dá sa vôbec čakať a je správne sa spoliehať vôbec na to, že Keita ti teraz... tú tretiu sezónu zahrať dobre, keď ti tie predošlé 2 fakt neodohral tak, ako sa čakalo. Proste cenovka 60 miliónov je asi momentálne riadne prestrelená. Hele, ja bych tomu jenom doplnil, že primární cíl těch nákupů není ten, že vidím problém uprostřed zálohy, ale je ten, že jak jsem mluvil o okysličení toho kádru. To je pro mě priorita a hledal jsem posty, kde by se to dalo nějakým způsobem jakože změnit. Nebo kam by ten hráč mohl přijít. Takže to
právě kvůli tomu, to je pro mě ta největší priorita, okysličení toho kádru. Není to ani tolik kvalitativně, protože za mě záloha Wijnaldum, Hendo, Fabinho je naprosto dostatečná a není potřeba tam nějak nic extra měnit. Ale jak jsem mluvil o tom okysličení, fakt už jsme to viděli v historii několikrát a za mě prostě děje se to u každého klubu se to děje. A jako příklad můžeme dát zase Manchester City, když vyhrávali na začátku tituly a zapomněli okysličovat ten kádr. Prostě oni vyhráli titul, automaticky nikoho nekoupili, měli špatnou sezónu, po té špatné sezóně nakoupili hráče a zase vyhráli titul. To také to často jako by bylo ze City, takže pro mě ten cíl je okysličení toho kádru, nový tváře, větší motivace a tak dále. A pokud jo, ale já len čo týka toho Kejtu som chcel, on mal by prostě za 60 miliónov eur, on mal by prostě ten hráč, ktorý bude v základe, poviem to tak, v každom zápase a bude ten líder toho týmu a nenaplnil to. Souhlasím, já jsem se chtěl jenom dostat k té mojí primární myšlence, což je to okysličení. Druhý point je určitě i ten Kejta. Hele, pro mě osobně, já mám Kejtu jako hodně rád, mně se jako fotbalista hrozně moc líbí. Za mě to je výborný fotbalista a teďka otázka, jestli ten potenciál dokáže naplnit, ale Keita má všechny předpoklady a několikrát to v těch zápasech i ukázal, tam Braňo říkal, prostě jeho problém je stálá výkonnost, ale on má naprosto všechno k tomu, aby byl top hráč. Já si doteďka si pamatuju jeho první zápas z Liverpoolu, já jsem ho viděl hrát a říkal jsem si, jsme v prdeli. Prostě ten týpek byl úplně jinde, ale úplně jinde, já jsem úplně říkal, Já si fakt pamatuju, já říkám, tenhle týpek Liverpoolu přinese titul. To jsem řekl po jeho prvním zápase. To, že se potom neprosadil nebo nedokázal na ty výkony navázat, je druhá věc, ale Keita má naprosto všechno k tomu, aby se v Liverpoolu jako dokázal prosadit. Jenom zdraví jedna věc, stálá výkonnost druhá. A v Liverpoolu je to trošku specifický tím, že on má o dost jiný úkoly než v tom Lipsku. On má o dost defenzivnější úkoly, jo, takže na to je potřeba taky nahlížet, ale za mě Keita, pokud to nebude v Liverpoolu, tak se prosadí někde jinde a bude z něho určitě top záložník. Jako Keita za mě bude velký hráč a jeho bych v žádným případě neodepisoval. Takže aby jsme to uzavřeli, nekupoval by si hráča prostě dostat do zálohy kvůli tomu, že se Keita nepresadil, alebo že mu nevěříš, ale proto, aby se ten tým okysličil. To je celé asi. Přesně tak a na Kejtu to nebude mít žádný vliv, nebo bude tam mít o jednoho hráče víc. No bude mít. Takhle, bude tam mít o jednoho hráče víc, ale furt já Milnera beru až jako toho šestýho, který toho moc neodehraje už příští rok. Takže Kejta by tam furt byl jako druhej náhradník do středu zálohy a to na mě jako, nebo za mě není vůbec špatný, zvlášť když ten kádr prostě musíš točit. A teďka Liverpool hrál pořád se stejným, víš, tohle tě doběhne, Liverpool hrál pořád se stejným, nebo ne pořád, ale netočili prostě tolik třeba jako jiný týmy. A to tě doběhne, ono nemůžeš hrát 3-4 roky s tím stejným týmem, ono rok, dva, možná i tři to vydržíš, ale potom prostě ty hráči už budou dlouhodobě, jako z dlouhodobého hlediska budou unavený. To neznamená, že končí, to víš, tohle není manažer, že ti skončí sezóna a hráči se letní pauzu se znova regenerujou a jsou na 100% stejně jako minulý rok. Ty tam máš nějaký ten deficit z té minulý sezóny a vzhledem k tomu, že takhle každý rok hrajou fakt náročným stylem hodně zápasů, tak to prostě někde musí být cítit. A za mě právě, jak říkal Braňo, nebudou se vyhýbat zranění, je to dost možný. Případně některý hráči už budou unavený, takže je potřeba i na tohle myslet. A právě střed zálohy je ten post, kdyby se to mohlo hodně točit. A i když Keita by byl až jako pátý, samozřejmě pokud by se ten nový hráč prosadil, tak by toho stejně za mě odehrál hodně. Protože střed zálohy je místo, kde bych točil. Naopak stopery bych skoro v uvozovkách neměnil, kromě pohárových zápasů. Teraz mi napadlo, ako si hovoril o tých zraneniach, že hraje jeden zostáva stále spolu dlhodobo, tak úplne mi teraz cinklo v hlave proste, že Tottenham a jeho zranenia Sona a Kanea, proste hráči, ktorí hrali pravidelne každý zápas. To mi tak akože úplne cinklo, že jo, že dáva to zmysel. Čo sa týka ďalších nejakých posílení, tak mne ešte napadol jeden post, nehovorím, že hráčom, ktorý má bojovať o základ, ale ak sa pozrieme na to, že odchádza z týmu Klein už oficiálne, napravo máme Arnolda, na ľavo Robertsona, za mňa posílenie hráčom nejakým univerzálom na pravú a ľavú obranu by bolo ešte asi vhodné. Samozrejme, neviem, ako to vyzerá v akadémii Liverpoolu, ako nemôžem mať ešte nasledovanú
aj akadémiu a že či tam je nejaký univerzál alebo hráč schopný nahradiť či už pravého alebo ľavého beka, to by nám mohol možno trošku ozrejmiť Braňo. Áno, to máš pravdu, že tie dva posty, ľavý a pravý bek, sú také kľúčové pre našu hru. Čo sa týka pravej strany, tak je tam Alexander Arnold a myslím, že ten backup, čo som spomínal, Neko Williams, 19-ročný, skvelý hráč, čiže ten backup je tam asi vyriešený. Na ľavú stranu máme trošku väčší problém, tam je Robertson, ktorý bol v tejto sezóne enormne vyťažovaný a keď potreboval budať pauzu Klopp, tak nevytiahol niekoho z akadémie, lebo tam nikto hodný nie je, tak tam stával Jamesa Milnera na tú ľavú stranu, aby nám vypomohol. Čiže áno, ďalší kľúčový post je určite backup za Robertsona na toho ľavého beka. A v akadémii si myslím, že takého hráča nemáme, čiže sa budeme musieť poobzerať niekde v iných kluboch. A ten Williams je hráč, proste, ktorý dokáže toho Arnolda nahradiť? Akože tak nehovorím, že adekvátne, ja som to už povedal, že proste Arnolda podľa mňa adekvátne nedokážeš nahradiť, ale je to dôstojný cover? To je, ako keby si videl kópiu Trenta pred dvoma rokmi, ako Williams. Úplne by som povedal, že presne ten istý typ hráč, aby som povedal, že ešte rýchlostne lepšie vybavený, so skvelou strelou, skvelý center, úplne typovo Trent. Čiže myslím, že to je dôstojný. Čiže nešiel by som do nákupu, určite by som si nechal nejaká Williamsa. Ale proste toho jedného hráča do obrany by si kúpil, lebo ja som o tom Williamsovi nevedel. Ja som povedal, že za mňa ideálny hráč do Liverpoolu, keďže som nepoznal tú situáciu v akadémii, bol proste hráč, ktorý dokáže zahrať obstojne aj na pravo, aj na ľavo a dokáže byť aspoň z polovice, ak to mám tak trochu prehnať, taký ako Robertson a Arnold, ale dokáže zahrať na oboch pozíciách. Práža, ty, ako to vnímaš? Úplne stejne, co si řekl, tam asi není potřeba k tomu nic dodávať. Každopádne, ak aj ten Williams splňa nejaké akože požiadavky ako cover, tak potom musíme riešiť iba ľavého obrancu. Áno, určite by som riešil iba ľavého obrancu, lebo myslím si, že na súčasnom trhu je dosť ťažké kúpiť výborného univerzála a hlavne na ľavú stranu potrebuješ skôr ľaváka, čo je ešte väčší extrém, tých hráčov je pomerne málo. Skôr si myslím, že nájdeme na trhu nejakého dobrého ľavého obrancu, ktorý bude vhodný backup za Robertsona. A len doplním, že musel by to byť univerzál, ktorý sa uspokojí s tým, že bude na lavičke. To je ďalší problém, že kúpiť hráča, ktorý má nejaké ambície a potom ho posadiť na lavičku, to bude dosť ťažké, že kto pristúpi na túto rolu, že by takto. Ja som tu mal ešte okienko o Kloppovi a o tom, ako zmenil Liverpool, ale to sme už asi nejako aj preskočili a asi vrátiť sa k tomu nemá nejaký zmysel, keďže tak. A teraz rozmýšľam, že čo ďalej? aké môžu byť ambície Liverpoolu do ďalších rokov, Lukáš? A tým by sme to asi aj uzavrel. Tak jako za mě ambice Liverpoolu jsou momentálně vyhrát jako úplně všechno, tak v momentě, kdy máš z mýho pohledu nejvyváženější kádr, čímž vlastně nejvyváženější, myslím nejlepší, tak ambice je za mě vyhrát jako všechno. Vyhrát znova Premier League a znova útočit na Ligu mistrů. Tam za mě asi ambice je zkrátka jenom prostě udržet si to, co momentálně máš. Víš, když se podíváš na jiný týmy, tak všechny týmy mají nějaký problémy, úplně všechny. Real, velký problémy. Barca, obrovský problémy. Tam prostě víš, tam už vidíš obrovský problémy do budoucna. Pokud se něco rychle... Pozdravujeme Pjaniča. No, rychle, pokud se něco nezmění, tak v Barceloně uvidíš obrovský problémy. A to je jeden z těch největších klubů. A Juventus, velký problémy. Teďka samozřejmě dobrý přestup, ke kterému se dostaneme v jiném podcastu, ale víš, že tyhle všechny kluby mají nějaký velký problém. Pokud se podívám na Liverpool, vidím problém jenom v tom, aby dobře okysličili kádr a ve ztrátě motivace může být problém, ale hráčsky, co se týče věku, nevidím prakticky nikde. Víš, my jsme se bavili o nahrazení útočního trojzubce, protože Mané, Salah, Firmino mají všichni kolem 28, takže tam do budoucna bude problém. Ale... Všetci mají 28 aktuálně. No, ale to není problém, který se bude řešit teďka. To je problém, který se bude řešit za 3 roky třeba. Víš, že za 2-3 roky
už ty hráči jako budou starší a potom jim, aby si nemusel nahrazovat všechny najednou, tak je dobrý je nahradit nějak postupně, určitě. Ale to jsou fakt jako oproti jiným klubům, to jsou hrozně, hrozně malinký problémy a za mě to, jak to má Liverpool momentálně nastartovaný, tak nikdo to nemá nastartovaný líp, myslím si, že tohle asi popisuje dostatečně jejich ambice. Mm. Ja vidím dva kluby, ktoré môžu v budúcnosti, respektíve v najbližších sezónach, konkurovať Liverpoolu, čo sa týka Ligy majstrov, a to je Bayern a Real. Tam to mám tak fakt nastavené, že oni, ak zvládnu toto leto, tak teoreticky môžu konkurovať Liverpoolu. Samozrejme, videli sme to aj v tejto sezóne. Liverpool bol proste najlepší tým v Lige majstrov, prišlo Atletico s Diegom Simeonem a proste Liverpool porazili. Ale víš co, to je nieco iného, to je proste Liga mistrů. Víš co, Ligu mistrů, to není tak, že každý rok vyhraje Ligu mistrů nejlepší tým. To tak vůbec není. City taky byli nejlepší na světě rok nebo dva roky zpátky. Oni byli fakt jako... Minulý rok. No, oni byli fakt jako nezničitelní, oni byli absolutně dokonalí. To byla jako je sledovat, to byla dokonalost. Jenomže... A přišlo Spurs. Přesně tak, přišla Liga mistrů, jeden smolný zápas a prostě končíš. A Tottenham ani zdaleka neměli porazit, v žádném případě. Jo, ale prostě přišel ti... Liga mistrů, není to tak, že v lize ti vždycky vyhrajete nejlepší. Tam máš 38 zápasů, tam se nemáš na co vymlouvat. Ale v lize mistrů tam stačí krátká ztráta formy. Ty na měsíc ti vypadne forma, vys Liverpool s tím Atletikem. Oni prostě, víš, přišel Watford, přišla Chelsea... No, přišla Liga mistrů a najednou si ti to všechno nakombinovalo na jeden moment a ty jsi měl v uvozovkách tři špatný zápasy v sezóně, ale vypadl jsi ze FA Cupu a vypadl jsi z Ligy mistrů. To, že máš v lize 20-bodový náskok, ti nezaručí postup dál v lize mistrů. Takže za mě vítězství v lize mistrů nereflektuje nejlepší klub na světě. Může to tak být, ale často to tak být nemusí. Do toho zranění Alissona, dvojka Adrian, spomeňme si na zápas s Atletikom odvetu, ten výkop a to všetko, čo sa tam dialo. Proste jeden zápas, kedy ti to celé nesadne a zrazu je po šancách. Ako som už povedal v úvode, možno škoda pre Liverpool, že sa ten zápas nehral o 2 týždne neskôr, respektíve nemyslím, nie že nehral, ale že nebol naplánovaný, pretože teraz by sa hralo v auguste, Atletico má brutálne veľké problémy, ten tým sa možno úplne celý rozpadne a Liverpool by ich totálne prejel. Je to dosť možné. Čiže, Bráňo, ako ty možno vnímaš konkurenciu Liverpoolu vo svete, v Premier League a kde vidíš Liverpool možno v horizonte nejakých 5-3 rokov? Tak Jurgen Klopp má ešte 4 sezóny zmluvu v Liverpoole, čiže predpokladám, že aspoň tie 4 roky budeme pod jeho vedením ešte veľmi silní a v tých dlhodobých súťažiach, súhlasím s vami, že v tých dlhodobých súťažiach, ako je domáca liga, tam máme obrovské šance, kvôli tomu, že budeme mať dobre konzistentné výkony, obrovské šance na ďalšie víťazstva. A tá Liga majstrov alebo ďalšie poháre, je to niekedy, ako hovoríte, to fakt záležitosť jedného alebo dvoch zápasov teda, kde sa môže stať všetko a nie vždy postupí ten lepší, ale možno ten šťastnejší alebo momentálne lepšie disponovaný. Čiže samozrejme Liverpool bude mútiť vody aj v tej Lige majstrov, ale či tam prídu ďalšie tituly, to si fakt netrúfam odhadnúť, ale určite bude bojovať o tie najvyššie priečky aj v Lige majstrov. Čo sa týka nejakej konkurencie v zahraničí, fakt si netrúfam povedať, určite Barcelona a Madrid majú nejaké problémy, ale zase tam sú také obrovské peniaze, že oni sa z toho dokážu vyhrávať v rámci pol roka, že nakúpia hráčov, vymenia trénera a ten klub je zrazu, alebo tomu je zrazu úplne iné. Čiže ja by som ich neodpisoval ani tú Barcu, ani ten Madrid. Samozrejme Bayern je konštantne veľmi silný. V Taliansku tú ligu moc neuznávam, ale ten Juventus ešte s tým Ronaldom veľmi, veľmi dobré mužstvo, čiže to je ďalší taký konkurent. A na domácej pôde samozrejme City. Uvidíme, ako to dopadne po tejto sezóne. Či si udržia mužstvo, či si udržia trenéra, či tam budú tie peniaze, aké boli doteraz, ale tiež rátam s nimi do tých ďalších bojov. United je na zostupe, urobili teraz výborný nákup Bruna Fernandeža, ktorý im dáva veľa, čiže tiež ich beriem za veľkých rivalov. Chelsea sa trošku zmáha, Arsenal je možno na ústupe, Tottenham tiež by som nebral do úvahy. A čiže tie tri mužstva na anglickej pôde budú našimi veľmi veľkými supermi. Ale ako hovorím na... Ja len ešte taká... Poď. No, že na domácej pôde predpokladám, že ten Liverpool bude znova veľmi silný a
tak trošku s nádejou očakávam prebiehu tých 4 rokov, čo má ešte Klopp, zmluvu aspoň jeden alebo dva tituly a v tej Lige majstrov uvidíme, čo sa nám podarí. V domácej poháre, ako vidím, Klopp moc im váhu nedáva, tam väčšinou nastupujeme s nejakým Bčkom, Cčkom, čiže tie pre nás asi nie sú dôležité, skôr tá Liga a Liga majstrov. Ja ešte doplním, spomínal si financie Realu a Barcelony, že ich majú brutálne veľké. Ako je to vlastne s Liverpoolom a s nakupovaním možno v tejto koronakríze? Máš nejaké informácie o tom, že aký budget by tam mal byť, poprípade ako tá kríza zasiahla Liverpool alebo niečo také? Predsa len ten Liverpool sleduješ podrobnejšie? Tak čo sa týka budžetu, tak si myslím, že ten budget tam je. Otázka je, či je tam ochota ho minúť. Keď si zoberiete, tak sme minulý rok vyhrali Ligu majstrov, boli sme druhí v domácej súťaži a nekúpili sme v podstate nikoho, čiže tie prostriedky tam sú. Na druhej strane budujeme teraz nový tréningový kemp v Kirkby, čiže Melwood sa zruší a buduje sa Kirkby. Tam išlo, myslím, že 80 miliónov, čo je pomerne dosť. Okay. A na budúci rok je naplánovaná prestavba alebo nejaká finálna dostavba Anfieldu, kde by sa mala zmodernizovať tá najmenšia tribúna, čiže tribúna Anfield Road, a kapacita by sa mala navýšiť na 60 tisíc, čo bude tiež stať, tuším, 350 miliónov libier, keď som to dobre čítal. Čiže možno, že v tejto situácii ten klub ide tým smerom, že buduje tú infraštruktúru, ale ako hovoril aj práve, že my musíme okysličiť ten tým, čiže Klopp, keď bude mať toho správneho hráča vo výhľade, tak on si ho určite kúpi. Čiže myslím, že ten budget tam je záleží len na ochote a na tom, aby ten správny hráč bol voľný a bol dostupný na trhu. Ale konkurovať asi v nákupoch PSG, Realu alebo Barca asi Liverpool. Vieš čo, nemám veľmi rád bulvárne reči, ale už asi rok alebo dva sa hovorí o Mbappem. Čo je veľmi asi bulvárna informácia, aj keď čítal som rôzne články, že ako by to do seba mohlo zapadnúť. Čiže, ale nemyslím si, že toto cestou my pôjdeme, lebo Liverpool málo kedy nakupuje nejak hotovú superhviezdu. Hej. To myslím, že sa ani nestalo nejak v histórii Liverpoolu v tých posledných 30-40 rokov. Čiže určite superhviezdu nakupovať nebudeme a keď sa klub rozhodne, že niekoho potrebuje, tak si ho kúpi. To nevidím v tom nejaký problém. Výborným príkladom by mohol byť nákup Alissona alebo Van Dijka. Proste prestupy, ktoré sa dlho riešili. No nie dlho, pretože tí hráči vytreli zrak asi všetkým, ktorí pochybovali o ich nákupe, ale tie cenovky boli brutálne veľké. Van Dijk nejakých 84, myslím, Alisson vyše 60, čiže Liverpool dokáže nakúpiť. No, áno, dokáže minúť peniaze. Teraz aj s tým Wernerom to bolo tak, neviem, či ste zachytili tú ságu, že ako dosť sa spájal ten Werner s Liverpoolom. Nakoniec Klopp, keď už bolo jasné, že prestupuje do Chelsea, tak vyhlásil, že ako to vysvetlí svojim hráčom, že kupujeme nového hráča za 50 miliónov eur, dávame mu plat 250 tisíc libier týždenne. Ako to vysvetlíš svojim hráčom, ktorí sú tu, a my s nimi momentálne rokujeme o tom, aby si znížili vlastné platy o 30%. Hej? Čiže aj z tej strany je to taký ľudský prístup toho klubu a možno aj Kloppa, že si povedali proste, že je tu korona a určite sme prišli o nemalé finančné prostriedky, chceme od ostatných, aby sa uskromnili a my teraz kúpime nejakú obrovskú hviezdu a dáme mu obrovský plat. Čiže možno aj to je taká Liverpool way, ako sa hovorí, že sa uskromníme tejto sezóne, možno nekúpime nakoniec nikoho dôležitého. Inak tenhle prístup sa mi líbí, je to inteligentní, dáva to smysl. A já s tím jakože z tohohle pohledu, jak jsem mluvil o těch platech, tak s tím úplně souhlasím. Bylo by to taky plivnutí na ty hráče, který pro ten klub dokázali teďka momentálně úplně všechno a jsou to hrdinové. Asi tak. Tak souhlasím. Čiže tak, máme všetko asi. Já bych ti chtěl, Braňo, asi v jméně fanoušiků Manchester United pogratulovat k titulu. Konečně jste to dokázali a tak to asi malo byť, zaslúženie proste titulu v Liverpoole a užite si to. Ďakujem, som rád, že fanúškovia United nám prejavili takýmto spôsobom
nejakú svoju tú gratuláciu nám dali a vážim si to takisto a takisto United rešpektujem z tohto pohľadu, že to je tradičný klub s obrovskou históriou a my si ten titul tento rok užijeme a budúci rok sa pobijeme spolu, pretože je to už iba zase jeden titul, vy máte 20, my 19, takže znova to bude veľká rivalita, tak sa už na to teším na budúcu sezónu. Tak my vám asi konkurovať ešte ďalší rok nebudeme, snáď o dva aspoň. A tak všetko je možné, to nevieš nikdy, ako to bude vyzerať na budúcu sezónu. Jo no, ja už optimista nie som. Práža, môžeš dať nejaké záverečné slovo jo, a uzavriť. Ja taky, ja si přidávam s gratulací, už som to dával na Instagram, ale kto nesleduje, tak to ešte přidávam tady. Liverpool je jasne nejlepší. Zasloužený titul, nebylo o čem, prakticky od nějakého ledna, januára bylo asi jasný, že Liverpool ten titul vyhraje. Takže taky se přidám s gratulací. Nevím velko, jestli jako úplně většina fanoušků United gratuluje, ale... No, to asi ne. Jakože známe, jak to funguje, ale minimálně od nás určitě. A snad příští rok, nebo za dva, to bude spíš za dva, tak to bude nějaký větší souboj United s Liverpoolem o titul. To by bylo hezký. Bolo by to pekné, no. Lebo to tu vlastně skoro ani nikdy nebolo, keď si tak vezmeš. V tej našej ére. Ja som to nezažil. Lebo bylo sa zo City, bylo sa s Arsenalom, s Chelsea, ale nejaký vyslovene, nejaký dlhší boj Liverpoolu, United v našich životoch asi nebol. Čiže bolo by to krásne. V lize určite ne. Teďka si nepamatuju, jestli nieco nebolo v lize mistru, ale v lize určite ne. Tak myslím, že 2008-2009 ste vyhrali o 4 body pred nami titul a to sme ešte, myslím... A to bolo akože taký jeden rok, áno, že nejaký dlhodobý súboj, alebo to... My sme vlastne za posledných 30 rokov vyhrali raz, takže tam žiadna reč o nejakom boji nebola. Nám šliapali na pety Arsenal, potom Chelsea s Mourinhom, potom prišlo City, ale... nejak Liverpool v nejakom dlhodobom horizonte asi tam nebol. A teďka, raz tam vyskočili. Teďka ale... se to práve zase otočilo, no. Že United sú v tej pozícii, kde musí dohánět a doufám, že to nebude taky trvať 30 let, no. To by bol blbý, ale uvidíme. Už nám ostáva iba 24. To je pravda. Pardon, 23. No. To prejde rýchlo, tých 30 rokov, chlani, nebojte. To prejde rýchlo, to zbehne. Ale vy si to děláte srandu, ale ono jakože vážně, však už si vím, že teďka je to 7 let a úplně, kámo, kdyby si na konci Fergusona řekl, že 7 let se nevyhraje titul, tak úplně bych si... A že tě bude trénovat Mourinho? Jo, a moje, víš, a úplně, že ty vole, nevím, no, jakože nečekal bys to prostě, víš to, vůbec bys to nečekal něco takového. Takže... A že ještě stále bude v týme Phil Jones. No, se Smallingem. Takže... Se Smallingem. Takže tak. No uvidíme, co přinese budoucnost. Každopádně děkujem za dnešní podcast. A vidíme se zase při nějakým dalším podcastu o Liverpoolu. Ať se daří. Jo. Já takisto děkujem za pozvání a prajem všetkým fanoušikům příjemné sledování dalších zápasů do konce sezóny. Ahojte. Ahoj. Ahoj.